Takže dámy a pánové, já jsem Atlet a vítám vás tady u nového dílu GTA 5 reálného života gangstra a dámy a pánové, v dnešním díle našeho Franklina, naší hlavní postavu této série, čeká dost, jak to říct, černá práce, nemyslím to jakoby rasisticky, ale chápete to, no nechápete to, dobře, zatím to nechápete, takže teď vám to vysvětlím. V druhé části tady toho dílu, nebo respektive potom, co si ukážeme, tady je náš novej podnik v uvozovkách, nevím jak to nazvat. Uděláme takovou jednu věc, na kterou možná dost lidí by nebylo pyšnejch, já bych se nedivil, já bych zase taky nebyl pyšnej, ale je to atentát prezidenta. Ano, dneska má prezident na těch Hollywood nebo Vinewood Hills, někde tam v té observatoři, nebo co to je, před ní má konferenci, má tam konferenci, po který by se ubíral normálně, po té konferenci by se ubíral do protidrogové centrály a tam by jednal právě ohledně protidrogových biznisů nebo drogových biznisů v Los Santos a kartelech a tak dále a tak dále. No a jelikož my jsme začali tady svým způsobem podnikat, tak by nebylo úplně milý, kdyby samozřejmě na nás přišli, takže tady to, co teď uděláme vlastně tím, že se ho zbavíme, tím zamezíme tomu, aby na nás přišli, jinak teda představení podniku. Pamatujete si, jak tady byla ta tiskárna peněz asi v 7. díle, to si nejsem jistý, někdy tak. Každopádně teď tady jsou naše úspory všechny, proto nemám ani tolik peněz u sebe, takže tady jsou všechny naše úspory, se tady válej na zemi, v bednách. Tady máme zbožíčko už, tady jsou tašky, zase s čím asi, tady kyblíky taky s čím asi, no a tenhle ten biznis prostě je samozřejmě jednoduchý, jo, tady vidíte i naložený auta tím a máme lidi, kteří to i rozváží a tady tamhle se to pěstuje, no a na tom my vyděláme poměrně dost peněz, ale občas budeme právě muset zabít třeba nějakou vlivnější osobu nebo osobu, která nám půjde do cesty, bohužel, protože jak si pamatujete minule, tak jak jsem vysvětloval po tom, co jsem měl comeback, tak nás vlastně chytili a začali jsme zase odznova, což my nechceme, takže si myslím, že tady to by bylo všechno, tady k tomu našemu, k té naší ukázce, tady je sušička, je to všechno samozřejmě tady zase krytý Los Santos Customs, je to aktuálně rádoby uzavřená pobočka, takže asi tak, no. A já si myslím, že se můžeme přesunout ven a ukážeme si naše pracovní auto a půjdeme pomalinku na to, dámy a pánové, takže vidíme se venku. Tak dámy a pánové, tady vidíte už naše krásný auto, je to pracovní auto, myslím si, že je to hodně dobrý, samozřejmě nepotřebujeme, co je sakra tohle, nějaká, no tak tady to jsem neviděl, nicméně tady to auto si myslím, že je hodně v pohodě, protože je samozřejmě pracovní, mediáka máme, nebojte se, máme ho doma hezky v garáži, v našem novém baráku, který jste docela zajítili, ale tady to je naše teda pracovní auto a právě auto na takový ty věci, jako budeme dělat dneska, což znamená, že my si do něj nasedneme, jinak si teda ukážeme tady interiér, takhle vínový interiér, jako je to hodně takový provizorní, jo, to auto, ale docela to jede. Má to docela dobře, to vybírá ostrý zatáčky, jak jsem si všiml, tak. Ale my, co potřebujeme teď udělat jednu věc, jinak jak jste si mohli všimnout, teď nevím, čím jsem to udělal, jo, jasně, tabem, ne. Jo, tabem, tak jsem nakoupil nějaký zbraně, připravil jsem si hlavně tuhletu a mám i padák, což znamená jedna možná varianta toho, jak my to vlastně celý provedeme dneska. Ale nejdřív si to určitě budeme potom obhlídnout a uvidíme, jak se to vyvine. Ale myslím si, že bychom to mohli normálně udělat po země, jo? Že bychom to nedělali vzduchem. Uvidíme, jaká bude ochranka toho prezidenta, jak ten meeting vůbec bude dneska teda vypadat. Jediný, co teda ještě musím udělat, je, že si sjedu asi pro masku nebo, ne, já jsem chtěl na účes, uděláme si nějaký speciální trošku to zamaskujem,
Samozřejmě reálný život to s těma účesama není. Mně to vždycky přišlo vtipný, jo, v GTAčku, že vlastně vy si necháte udělat delší účes a je tam animace toho, že vás šmiká. Prostě ona vás ostříhá tak, že máte ještě delší účes. Přitom ostříhat, že jo, to se vždycky jenom zkracuje, nebo uholit, když jdete, se to jenom zkracuje ty vlasy. Takže to by nějaký plešatý lidi si myslím v reálném životě dost ocenili. A dobrý den, paní. Tak jo, hele, udělejte mi. No, možná bychom tu plešku mohli nechat. Nebo víte co moje hodně, co moje hodně ochranky. Necháme si udělat tady ten účes, pak si právě dáme plešku, ať nás teda nikdo moc nepozná, ale necháme si, nejdřív si necháme udělat takovýhle afro účes, no tak to je hodně retro. Tak a necháme si udělat vousy, ať nejsme úplně poznat, nebo poznat, jako ať nás nepoznají, ať nás nepozná ta ochranka moc. Tak, a máme u sebe nějaký čepice, já si myslím, že bychom si mohli dát i, no i když čepice je blbá, podle mě. Braille spíš by to chtělo, já vím, takový ty pilotky by to chtělo, máme u sebe pilotky? Já myslím, že jsem kupoval pilotky. Nekupoval jsem pilotky, ale masky máme. No, máme tady pěkně dementní masku. No, to nechci možná. To nechci. Tak, samotný, super. OK, já si myslím, kde máme auto. Tamhle máme auto. Fotíš si tady takovýho... To je nějaký Mini Cooper, ne? Nebo něco takovýho. Tak, OK. Nasedneme tady do naší dodávky a pojedem to omrknout. Vydržte chvilku tady a já se asi ozvu až na kopcích, nebo nevím. Tak, dámy a pánové, a mezi tím, ještě než tam dojedeme, tak jsem si s váma chtěl promluvit o jedné věci, nebo o jedné, právě o víc věcech. A to je ta, že bohužel teda, no tak teď jsem ho málem vzal ten kamion, nebo on respektive vzal málem mě, samozřejmě mojí chybou, ale chtěl jsem si promluvit o tom, že já jsem si nedávno zjišťoval, ne, na stránkách prostě O2 jsem si zjišťoval dostupnost internetu u mě v ulici a já mám prostě od nich internet, nejsem za to pyšnej, ale jiný mi tady skoro prostě nefachá, nechtějí mi to sem prostě v síti, kde není pokrytý od třeba UPC, takže mi od nich nefachá a zjišťoval jsem si, jakou mám dostupnost, měl jsem 20 megabitů download a 2 megabity upload, teď celou dobu, jo, takže na stream úplně prostě nevím, na nic. No a zjišťoval jsem si tak dostupnost a teda ukazovalo mi to na internetu jenom 20 a druhý den mi volá frajerka, že má pro mě, kvůli tomu, že mám nějaký starší, nevím co říká, socket, ne, socket ne, to je v procesoru nebo někde ne, no to je jedno, ale že mám prostě nějaký starší modem nebo co a díky tomu ještě je tam, že nám mi může ještě dát nějaký jako lepší 50/5, jo, asi o 50 korun dražší měsíčně. Tak jsem říkal, dobrý. No, bylo to včera a zatím do dneška mi to nezaktivovali, ale pokud mi to teda dneska zaktivujou, což je ten den, co i vidíte tohleto video, tak bude stream, no. A potom řeknu ještě něco ohledně filmu, až bude čas, ale teď se, dámy a pánové, jdeme omrknout. No, děkuju, ty jsi zase atentátník nějakej. Naposledy jsem mluvil teda o tom internetu a ještě jsem chtěl říct, že už jsem začal teď makat na novém filmu, takže teď to berte vážně, fakt jenom ty lidi, ale já to nemyslím špatně, jo, ale berte to jenom, je tady to pro ty lidi, napište mi na Facebookovou stránku, fakt tam pište jenom lidi, co máte kvalitní mikrofon a máte vyspělý hlas, je to z toho důvodu, že ta serióznost toho celého filmu musí být fakt jako, chci to mít propracovaný a tady to, a bohužel ten film nehraje si, nemůžete za to, že máte ještě třeba někdo dětský hlasy, ale bohužel já potřebuji vyspělý hlasy, kvalitní mikrofon, zase xkrát mi psali lidi, co mají prostě mikrofon z Teska, jo, a říkali tomu, že mají kvalitní mikrofon, ne, já chci kvalitní mikrofon, aspoň poměrně, ať nemáme žádný problémy s tím filmem, ať to je co nejkvalitnější, chápete to? Tak. OK. Nevím, Franklin, proč jsi tak zadělaný? Každopádně dobře, jsi pěkně od krve, ale nevadí. Ale jdem se teda mrknout, jdem to omrknout, jak to tady vypadá, celá ta
celá ta prezidentská oblast teď aktuálně. Prezident je tamhle, tamhle vidíte, jak je ten houf těch lidí, tak tam je prezident, to je snad jasný jako, ale jdem to omrknout určitě, jdem to určitě omrknout nějakým způsobem. Prorvem se tady někde, co? Takhle se tady prorvem, tak prorvem. Tak, hezky se tady prorveme, tak a mrkneme se, takže prezident tam předu, asistent, dva borci, ochranka, jeho osobní s normálně pravýma pistolema, nebo pravýma, s pravýma kulkama. Tady máme jednoho, dva, tři, a předpokládám, co, čtyři, ne, tři s taserama, jeden kameraman, toho necháme samozřejmě bejt, tamhle máme jednoho, dva, tři, čtyři, pět, šest snajperů. Tamhle vzadu máme týpky asi s pravým, to jsou nějaký granátomety, ne? Já jako nechci tady vytáhnout zbraně a zamířit si na to, jo, to by asi nedopadlo dobře. Ale jeden týpek je tamhle jenom s obuškem, tam předpokládám to bude taky takhle. Jo. Dobře, takže prezident je tady. Jak my to teď uděláme? Jedna varianta je tamhle ten kopec a druhá varianta je jít stealth poměrně nějakým způsobem, ale já si myslím, že to uděláme normálně přes to. Já si myslím, že to uděláme normálně přes... Jak se tomu nadává? Přes ten kopec, ale nejsem si ještě úplně jistý. Teoreticky bychom to mohli, teoreticky... Tamhle jsou schody. My když teoreticky půjdeme tudy, no, ještě je tam šance, jak se tam dostat. Je tady šance, no jasně, že je tady šance. Oni jsou blbí úplně ty policajti, že jo. Oni si tady udělají takovouhle škvíru. Jasně, že je tady šance, ale tady se nedostanu zase už nikam dál, nebo dostanu? Co? Hele, dostanu se dokonce i dál. Tam máme jednoho vojáka. Vedle něho je hned druhý voják. To vůbec není dobrý. Tak pojď. Tady jsou vojáci. Tam já se nedostanu, že jo. Jak my to uděláme? Jak my to... Hele, ale zase tamhle je další cesta, podle mě. Jakoby tady ty vojáky... Samozřejmě, můžu je sejmout a můžu jít teda na... Co jako prasáckou taktiku a to je prostě to vystřílet, jo. Ale počkejte, tady, bacha na toho vojáka, ať nás nevidí, tak, on se fotí, to jsou idioti. Co si vezmeme? Vezmeme si tlumič. Tady není tlumič na té zbrani. Mám někde tlumič, tady mám tlumič, tady nemám tlumič, takže tady to si vezmeme. Vezmeme si tady tu zbraň, máme tady tři. Což znamená, že já to ještě schovám. Já je projdu, že jo. Já sníknu. Oni jsou úplně blbí. Oni jsou už úplně blbí. No tak já jsem možná k prezidentovi, já bych mu tam možná dal bombu, tak jo. Jdeme rychle, Franklin. Tak jsi normální. No je to fajn, já doufám, že jsi mě neviděla. Tak. Ne, nech mě bej, prosím tě teď. Neútoč na mě hlavně. Tak. Tamhle vidíme. To je podle mě nějaký v utajení. Týpek. Takže my... Hele, a tamhle máme zase už vojáky. Jeden, dva. To není vůbec dobrý, tak já nevím, co mám dělat, jo. Ale mrkneme se tam dolů. Hele. Jeden je tady sám úplně. Takže víte, co uděláme? Víte, co následuje? Jaj, ale... tak jsme prozrazený. Ups. OK, jeden. Dobře, to se nám úplně... Aj. Druhej. Pojďme do krytu, rychle do krytu. Tak kde seš, frajere? Tak já mu tam ale hodím granát, jo.
Idioti, ne. Taser. Ne, tak to je konec. Takhle to nejde. Takhle to nemůžeme udělat. Možná bychom to mohli ještě jednou takhle zkusit. A nebo půjdeme teda přes ten kopec. No tak já nevím, já vám nevím, jak to uděláme. To je dilema. Zase ten kopec bude, no tam nás, tam po nás taky půjdou policajti. Já vám nevím, já jsem úplně na váškách, já fakt nevím, jak to udělat. No nicméně, přesuneme se zase zpátky a uvidíme teda, co vymyslíme, no uvidíme. Tak jo, dámy a pánové, jsme tady znova. A já přemýšlím, teď jsme aspoň teda čistý krásně, ale já přemýšlím, kolik máme hodin. Máme 7.48 ráno. Hele, porozlídneme se ještě jednou teda snipou. Tady je odsaď třeba. Tak, tamhle máme teda jednoho borce. Tamhle máme vrtul, ale pozor, pozor, takže my máme dokonce čím utíct. Samozřejmě původně to bylo plánovaný pro prezidenta, ale já když mu tam položím bombu dozadu. A možná vím, jak to uděláme. A tam máme taky borce nahoře, sniper jeden. A kde je ten druhý sniper? Ten je až tady, že jo? Ty kráso, to je komplikovaný docela, ono to není tak jednoduchý, jako by se k němu dostat, k tomu prezidentovi. Já jakmile překročím ale tam tu závodu, tak je mi jasný, že prostě dostanu hvězdičky, nebo když třeba autem, vjedu tady do té oblasti, jenom tady za ty dvě auta, tady takhle, nebo tady za to auto respektive, tak taky jsem prostě hned ledanej, takže tudy cesta nevede, ale já si myslím, že bych to teda mohl zkusit ještě jednou. Takhle, pojď Franklene. Jsou, já nechápu, že jsou tak blbí tady ty policajti. Ups, to jsem nechtěl. No každopádně zase ta jejich inteligence taky není úplně vysoko. Takže, takhle. A já potřebuju, jediný co já potřebuju, se dostat. Mám bomby. Jediný co potřebuje, položit bombu. A doufat, že mi ten prezident... A, tudy to nebylo. Tudy to je špatně, tudy. Doufat, že mi ten prezident neuteče, no. Jenže to je taky sázka na takovou docela nejistou hru. Tak, nic nevidíš. A kudy bych se tam ještě mohl dostat? Teoreticky tam přes tu... Já nevím, jak to uděláme. Já vůbec nevím, jak to uděláme. Tady ten díl bude takový trošku speciální, budeme řešit hlavně tady to, tu... vraždu, ale já nevím teď, jak to uděláme. Musíme se dostat určitě... No. Tamhle je taky jeden voják, jenže ten nám je úplně k ničemu. Tak. Vůbec si z toho nevšim. Tak. Tamhle další voják. A já je ani nemůžu zabít, jo, protože oni po mně hned půjdou hvězdičky. To je teda taky pěkně reálný, koukám. No a co když přes ně prostě, no nemůžu přes ně projít, jo. To je kravina. Tady je snipa, je mi to jasný úplně, ale snipu nepotřebuju. Já mu tam chci dát jakoby bombu aspoň. Nebo aspoň, to by bylo asi úplně Tak spadni, ne, Frankline, prosím tě, no. Franklina. To je nemehlo, že jo, to je definice nemehlo. Nepadej. No dobrý, já nevím, co teď budeme dělat vůbec, možná to necháme na tu snipu asi, tady přesně se nedostat, nebo víte co, zkusíme to ještě jednou přestřílet, ale on, já se zase bojím, že uteče prezident, což by taky nebylo super, ale já bych to zkusil ještě jednou sestřílet, ty borce, ale tak přece když mám tlumič, no nemám tady tlumič, jo. No, tady mám tlumič. Půjdou po mně prostě. Ale vojáci si toho nevšimli. Bacha. Tím pádem, pokud si toho vojáci nevšimli, a teď o mně nevědějí, borci. Absolutně teď nevědějí, kde jsem. A prezident? Si toho zatím taky nevšim. Což je dobrý. Takže já když teď počkám. Zbavil jsem se pár těch vojáků. Tak ne, že jo. Víte co?
víte co? Já tam zkusím vlítnout. No to je sebevražda, ale. To ne. Nemůžu přežít tady to v životě. To ne. Tam jsou ty snipři, takže víte co? Uděláme to snipou normálně. Vydáme to snipou. Protože takhle to nemá cenu. To já se přes ně prostě ne... To se nedá přes ně dostat, podle mě. Nebo dá možná, ale já jsem na to moc velká lama, takže to uděláme moje snipou. OK, jdeme na to. Máme asi 11 hodin, jestli se nepletu, 11.37. A doufám, že už nám to teď vyjde, ale jak my to musíme udělat, že? My si to auto nebudeme nechávat tady, to je úplná kravina. To by nedopadlo vůbec dobře, takže my to auto si takhle přemístíme a dáme si ho pod kopec, nejspíš. Někam sem si ho musím dát, to auto, tak. Tady si ho přistavím. Abych potom, až budu odjíždět, abych mohl rovnou vodit, jo? Protože samozřejmě bude to tam docela, já si myslím, že to tam začne být docela hustý, jako no. Přece jenom, když asi zabijete prezidenta, tak to asi nebude úplně ono, no. Tak to asi nedopadne. Franklin, to bys to musel Já už vidím, jak poběžím zpátky a Franklin normálně spadne na zem. A něco si ještě si třeba rozbije hlavu, že jo. Takže ukaž, tady nemám jako výhled na něj zrovna, jo. Tak, ukažte mi to. OK, prezident je támhle. Tamhle máme teda ty ochranky, tady to. Já na něj krásně teď vidím. Víte co, ale nejdřív budeme muset sejmout tady toho snipera. Tady toho. Tak, a teď můžeme jít na to. Takže dámy a pánové, 3, 2, 1, jdeme na to. Ah! Je to tam. Máme 3 hvězdy, OK. Čekal jsem jich 5. A nevadí, Franklin, hlavně se nerozbit teď, prosím tě. Utíkej, Ježišmarja, utíkej. Kriste, pane. Tak, pojď. Výborně. Tak, jsme v dodávce a nasedej a jedem. Říkali jste, že ruiny jsou teda moc rabácký. Dobře. Pojedeme, no, tak to nevím, kudy pojedeme. Oh shit, ještě že mám tu dodávku. Tak, OK, super, dobrý. Zatím v pohodě. No, tak to bylo nějaký až moc snadný, ne, tady to. No nic, každopádně. Aj. No, tak to teď nevím, co dělat. OK, jedni policajti, vezmem to tudy, krosnem to. Dobře, nebudem to možná moc krosovat. A odjel bych prostě na venkov. Zdrhal bych směrem na venkov, ale prezidenta máme, takže teď pokud to nepoděláme, nenecháme se zabít, což je dost možný, že se necháme zabít, protože jak znáte můj skill, tak není úplně vyvinutý, ale to nevadí, to vůbec nevadí, protože jedeme, furt jim utíkáme, máme za sebou vrtulník, to není moc dobrý, tak pojď, joj. Kamo, vypadni, nejezděte za mnou. Tak super, máme furt 3 hvězdy, což je, no, tamhle zátarasa. Dobře, až mi propíchnou gumy, vůbec nevím, jestli jsem si dal, já jsem se podle mě nedal neprůstřelný gumy, nebo dál. Asi teď nejsem jistý, no. To by nebylo úplně dobrý, kdybych. Tak super, máme sice 4 hvězdy, ale, no tak týpek, ty parchante. No, tak co teď budeme dělat, to nevím. Tak, hezky, super. Zatím mi to jde, to headshotování, zatím přežíváme. Je tam pruh, nebo tam není? A, oh, dohaj, no tak ty krásu, tak teď jsem to málem trefil, že jo. Teď jsem málem trefil ten, na ty gumy, taková, ten pás takový. No, tak to je super teda, že jsem to málem trefil. No, pěkný. Jinak nedoplňují se nám životy, kdybyste věděli, takže to budeme muset vzít tudy. Teď vůbec nevím kam pojedeme, sakra, to se mi úplně nepovedlo, nebo respektive, zatím se mi to povedlo, já vím kde se, tam nemůžou vrtulníky podle mě, do těch, no, dáme si trošku zpomalení času, protože nevím kudy to mám sakra projet, dobrý, ale už nemáme moc životů, což znamená, tím, že se nám nedoplňují životy, tak to je trošku reálný, protože samozřejmě v realitě se nám taky nebudou doplňovat životy, že jo. Tak jo, budeme muset do těch mlejnů tady. A to auto budeme muset zničit. Bohužel, koupili jsme si krásný auto, ale
bude podle mě dost hledaný, no. Já jsem čekal, že nejdřív jsem třeba čekal, že ho zabijeme a nikdo nás jakoby honit nebude, protože to stihneme odjet. Ale bohužel, no, bohužel jsme nestihli odjet a trošku se to zkomplikovalo, zkomplikovalo se to tak trošku jakoby na 4 hvězdy. Ale podle mě vrtulníky tady, já tady můžu si dělat srandu, ne? Tady, ale dobrý, zakrešujou podle mě. No tak jeď, kámo, Ježíši Kriste, prosím, prosím. Já vím kam, já vím. Utečeme do těch hor tam, já už vím kam. Tak. Pojď rovně, kámo, rovně. Prosím, tady, že se tady budu moc někde schovat. Prosím. Jestli ne, je to moje poslední naděje tady. Tady ten, já vím co tady je taková ta laboratoř. Tak to mě... Tak, pojď schováme se tady. Prosím, že nás tady nikdo neuvidí. Nebo uvidí? No, neuvidí, no. Neuvidí, akorát ty policajti, co po nás jdou, nás vidí. Fakt super, no. Fakt je to super, tady to. Fakt se to užívám, vyloženě si to užívám, že taková lama jako já furt přežívám. Ale myslím si, že teď mě napadl úplně naprosto debilní nápad, ale třeba bude fungovat. Doháje, co mám dělat? Co mám dělat? Tady rovně to prostě vezmu. No, ne, tady není zátarasa, že není. Že tady není zátarasa, je tam zátarasa. Samozřejmě moje štěstí. No a tamhle vrtulníky už zase jedou. No tak já nevím kam, ale. Já nevím kam mám jet. Výborně. Tak. Zpátky na cestu. Prosím. Ať mě nevidí. Ach jo. Já nevím kam mám jet. Já to tady skočím, že jo. No, tak to nebyl úplně moudrý nápad. Tak, trošku to tady využijeme naší abilitu. Trošku to tady využijem. Tak. Co kdyby se jim ujeli na kole, to asi není úplně dobrý nápad, že jo. No tak tady tím tempem, ale za chvilku v tom autě zabijem, vám říkám. Jinak teda už jsem přišel na to, jak se regenerovat. Normálně si na chvilku musíte vystoupit a schovat se za auto a ono vás to bude regenerovat, takže to moc reálný zase není, ale aspoň víme, jak se regenerovat. Takže super. Tak jo, dámy a pánové, našel jsem místo, kde se schováme, ale musíme nejdřív ujet těm vrtulníkům, ale našel jsem motel, nebo respektive prostě místo, kde se můžeme schovat. Jinak můžete mi určitě dávat návrhy, co tady v reálném životu gangstra dělat, protože ono se to zdálo, že to má víc možností skoro než klasic. No tak mi to nejede. Ale mě to nejede, že jo. Tak jo. Dobře. Teď co budeme muset udělat? Tam prostě vědu, že jo. Tak, super. Ale dobrý. Prosím, ať nás nevidí. Tak tam, běž tam, prosím. Hezky, prosím, přeži to. Tak, zabednili jsme se tady, OK. Dobrý, nějakým způsobem nevím. Prostě jsme to přežili, neptejte se, proč za náma nejdou a tak dále. Prostě jsme to přežili a schovali jsme se. A jsme čistí, v suchu, nevím. Asi jsme v suchu. Každopádně chtěli jste vidět taky, ať neutíkám do ruin, tak jsem utekl prostě někam dál, ale ty 4 hvězdičky s tady tou dodávkou, to nešlo. No, každopádně jsme prostě zabili tady v tom díle prezidenta, super, no. Samozřejmě nepoukazuje to na žádného živýho prezidenta, takže zase to nedramatizujte nějaký tam z vás. A tak no, takže teď jsme prostě v motelu, schováváme se, nějakou dobu tady asi zůstaneme, protože to, jak vidíte, tak nás furt, jsme furt hledaný, jak psanci, jsme úplný psanci, ale myslím si, že to by pro tady ten díl bylo všechno, dámy a pánové, dneska to byl takový trošku speciálek, trošku s zabíjením prezidenta, bylo to trošku složitější, bylo to trošku na díl, ale nevadí, doufám, že vás trošku akce bavilo, snad vás to bavilo. A tak dále, no, takže to by bylo všechno, dámy a pánové, pro dnešek a loučí se s váma Atlet a mějte se krásně, skládejte básně a doražte dneska na livestream, jestli bude, asi bude reálný život živě.
nebo něco takového, nevím, možná LSPD je fair, uvidím, uvidím. Nebo online možná dáme, ne, už nebudu kecat, čus, čus.